Honzo, ještě já tím potřes rukou. Perfektní, ty jsi připravený, okamžitě jít do boje. Jak musel mi? Poslední potřes rukou. Jak se z hokej? Jo, tak to je boží. Hráčkové, máte velikou šanci pokračovat v obrovské tradici, kterou na této škole mají sportovní třídy. Budete mít všechny možné vymoženosti, abyste mohli nejenom se kvalitně učit, ale abyste taky mohli kvalitně trénovat a aby možná z vás byli taky vynikající hokejisté. Ale bacha, to je strašně dlouhá cesta, než se tak stane.